co dneska podniknem? No, já jsem si říkal, že bych někam vytáhl Aju. Zase. Tě vzdej to, stejně ti nedá. Kde vůbec je? Šla si zaběhat. Aha. Co ty? Já jsem se domluvil s tím farmářem, že bych si tam vozička zkusil brigádu. Trochu zamakat rukama, vyčistit si hlavu, než se vrátím do města. To je skvělé. To je super nahoru. To je super, no. A ty? No, mě se nedívej, já jdu pracovně do Brna. Dobře, tak za 2 hodiny jsem zpátky. No, dobrý. Tak ne, tak se vrátíš, tak zajdeme do toho sklípku, co jsme byli posledně. A něco vymyslíme. Než se zase na 5 let rozprchneme, co? Máte štěstí, že jdu zrovna kolem. To tady musí být úplný houbařský ráj? Tady. Na Pálavě neroste nic, ty jsou z Vysočiny. Teď tam týden lilo jako z konové. Tady s těma hříbkama mě tady budou vítat jako Kolumba, když přivezl z Ameriky bramboří. Hele, pojďme na houby. Jdu sami dva, jo? Uh-huh. No tak když si to přeješ. Ale chtěl bych si vyzkoušet pořádnou práci na čerstvém vzduchu. Já si tě vyzkoušám. Tak děkuju. Zítra na skle. Ne zítra. Teď nebo nikdy. Ale já už mám v poledne něco domluveného. No však je. Není poledně. Jsi to vzal. Teď u nás to přece neroste. Já jsem pro ně až na Vysočinu. Co chceš? Karle, to mě ale skoro až uráží. Jako proč bych musel vždycky něco chtít, teď jsme rodina. Co chceš? Potřeboval bych vyřezat 4 sošci. Ne, to bude nějaká prkotina. Baterka, nebo startéři, nebo tak něco. Do odpoledne to máte v rychlíku. Poslouchej, hezky pomalu, jo? Nespěchat. Minimálně do zítra. Jasně, nejsem blbcí. Synovi jsi potřeboval 4 dřevěné sošky. No tož vidíš, že něco chceš. Ale to nechci já. To chce synovec, no. Já potřebuji, abys mi pomohl. Tak, my jsme dobrý tým. My, že jsme byli dobrý tým, my dva. Dobré, tak byli jsme tým. No. Ani to jsme nebyli. Vždycky přišel nějakou hňupovinu a nedostali jsme ani korunu zaplacen, ani korunu. Ty, Staňo, synovec mi přines 2 koše hříbů a já už jsem mu slíbil, že mě pomožeš. A to ještě slibuješ za mě, ty mluvíš za mě, Ergon. Staňo, já vím, že Hanka nechce, aby se přetěžoval. To je máš Hanka mi neporučá. Staňo, já jdu na veterinu, jo? Ano, moja. Mám pro tebe úkol. Půjdeš do Křetic k panu Karlovi Kočímu a vezmeš tam všechny hříbky, co tam najdeš, jasné? Prosím tě, nechceš pomoct? Jakože bychom to tady vedli spolu? Podnik, rodiny? Ne, jakože bych ti pomohla nalít pár vín. Nemusíš na mě hned půlku přepsat. To by bylo absolutně báječné. Já si potřebuji něco zařídit. Na chvilku, vem to, jo? No, dobře, ale jenom chvilku, jo? Jasné. Dobře, takže znova. Rulanda, Atramín a Vlašák. A sakra. Tady zase, už jsme zase tady. Tady jste. Síta jedli, vy se ale umíte se. Jo. Já myslím, že jo. To by mělo stačit. Takže toho vaření vzdáváš? Tak tady fakt nic není, takže asi jo, no, vzdávám. Člověk by měl být trpělivější. Neměl by všechno tak rychle vzdávat. Možná, že kdyby si byl trpělivější, tak to mezi náma mohlo dopadnout úplně jinak.
I když zase na druhou stranu je pravda, že občas je asi dobrý začít tak jako z gruntu, od nuly. Ty bys chtěla začít z gruntu? Víš co, já si zbalím věci, převlíknu se a hodíš mi na nádraží. Padni. Vy jste tak rychlá, že oni potom tak zbytečně moc chlastají. To nemůžete. A mě v klidu. Děkuji. To jsou skutečné řípky, však je to vzácné tady na Pálavě. A říkal jste všechny houby, takže... Ne, já jsem myslel ty dřevěné. Rozumíš, toto? Toto byl náš první šéf s Karlem. No, on vyfasoval peníze, nic mi nedal. No, tož jsem se mu chtěl pomstit, no, trošku ho vytrestá, ne? A toto už... Toto už je krádež. Staňo. Karle. Vím, že je máš. Udělám všecko, co chceš. Hlavně jim neubližuj. Znamená to, že dobrovolně uklidíš ten tvůj bordel na mojem dvoře? Ano. Nejezdi. Hele, co tady? Ani ty houby tady nerostou. Za kdo ti to jede? Už za hodinu. Nejezdi. Nikam nejezdi, jo? Já se hned vrátím. Tak už jsem to vymyslel. Tak tady tyhle řídky vezmeš ke kočímu a rozeseješ je po zahradě. A tady tyhle, ty jsou dřevěné, vidíš? Tak ty to vezmeš, že je cedula, je končí křetice zhruba. No. A tam je hned za cedulou, je odbočka do lesa, tak 200 metrů půjdeš, tam je taková mítinka. Přísky a tam je pěkně náranžuješ. Ano, je ti to jasné? Jo. Kde jsi to sebral? Nejdřív jsem je ukrát a teď jdu vrátit zpátky. Jasně, vtipný. Dej to sem. Nech je bejt. Filipe, ale já chtěla sbírat houby, ale tady fakt nic neroste. A říká, že možná začneme z gruntu. Ale to ty neřeš, to není tvoje starost. Řekni kolik. Já nechci prachy. A co teda? Abys na mě byl hodnější. A to chceš jako kytku, vole, nebo ti mám pod balkonem zaspívat serenádu? Chci prostě, aby ses do mě přestal navážet. No, dobře. Jak dlouho? Na furt. Zapomeň. Tak 2 týdny. Týden. 10 dní. Platí. Zastavte to! Sakra! Co se stalo? Jaká je další stanice? Podkovice. Kudy autem? Na kole to máte lepší. Můžete to vzít po polňačkách. Co je, nebereš mi ten fakt? Já jsem v pohodě. Já jsem se tě chtěl jenom zeptat, jestli se mnou půjdeš na houby. To je vocas. Já ho přetrhnu. Jako musím říct, že to je dojemný, jak se snažíš, ale... Ne, hele, já jsem prostě uplatil Filipa, aby to tady připravil, akorát, že on je lobotom, takže to dopadlo takhle. Co jsi mu slíbil? Že si po něm týden nebudu vozit. Já jsem vlastně docela zvědavá, jestli to vydržíš. Si na to asi počkám. Jakože nikam nepojedeš? Tak to by asi byla škoda, ne? To tady takhle nechat. Tak jsem Verio. Ty jsi mě tady nechal 4 hodiny samotnou. Na celou hospodu. Mně jsem přijel zájezd důchodců, jeden se ztratil, já jsem si myslela, že jsem ho zabila, mám jsem se z toho zbláznila a... Ty mi řekneš, že jsem měla pohodičku? To je temperament. Ty budeš kamaráde moc rád, když ten můj temperament, jo, nepotká tvůj zadek. Tak já se vezmu ty houby a udělám nám smaženici, ne? Já si nedám, děkuju. Cože? Já houby nesnáším. Proč jsme je teda celý den hledali? Tak hledal si je ty. Já jsem se královsky bavila.
Ježíš, Mišo, promiň. Promiň, my jsme na tebe zapomněli. Já vím. Já nezapomněl, ale Staňa mě nepustil. Já jsem tady pracovala, prodávala, uklízela, lovila jsem důchodce z vody. No a my jsme... Ale to je přece úplně fuk. Nezáleží na tom, proč jste nedorazili, jestli protože ty jsi vorkohlička, nebo ty už zase posloucháš svého šéfa, anebo jste k tomu vy dva měli nějaký svůj důvod. Já jsem jenom cestou jsem přemýšlel nad tím, jak jsme vlastně dopadli. Dřív jsme byli nejlepší kámoši a teď nedokážeme ani přijít na sraz, na kterým jsme se ale všichni společně domluvili. Zůstaňme tady, týden. A buďme spolu zase nějaký čas. Jasně, že zůstaneme. No, pojď se. Ty taky? Opravdě, on to byl tak trošku můj plán. Ty jsi říkala, že potřebuješ jít domů. No, to jsem říkala. Taky jsi jela vlakem. To jsem jela. Měla jsi zbaleno? Měla, no. To jsi mě jako celou dobu jenom zkoušela? Mám ve městě skoro dospělýho kluka, který sice žije se svojí matkou a moc si mě neváží, ale to je jedno. Ne, ty musíš pořádně dělat rukama, aby jsi začal vážit sama sebe. Potom ani ten mladý to ocení, neboj. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.